dnešnímu závodu jednou. Nazdar! Vážení rodičové, milé závodnice, milé rozhodčí a trenérky, vítám vás všechny na náš už tradiční závod o Lužický zvoneček. Je to závod takový, aby malí holky, kteří jsou tady velmi krátce, aby viděli, co to vlastně závod je, a rodiče taky. Jsme součást Brněnské jednoty Vysokoškolský sportovní klub Univerzita, protože celý život jsem byla v univerzitě, tudíž pokračuji s univerzitou až do hrobu. Další takový závod nás čeká pravděpodobně v únoru, nevím ještě termín, ale ten závod je v Brně, který každoročně pořádáme my jako jednota, my jako náš oddíl. A je to o pohár naději města Brna. My ho organizujeme, ale je to pro celé Brno. Tak jste věděli, že máte naděje města Brna. Ať to zbužíma. Patří to už stejně k tomu, téměř k tomu Brnu. Tak, tady prosím představím trenérky. Paní trenérka Eliška Fliková, paní srdečná trenérka Mikaela. Adamsová, paní trenérka Naďa Matyasková. A paní zapisovatelka a hudebnice paní Hrdličková a paní Tomanová, které nám na každých závodech pomáhali s těmito službami, protože to jsou celý den sedí za stolečkem, pouští hudbu, ještě pan Tomán, toho jsem tady nevítala, pač tady není, tak celý den pouští stejný hudby dokola. A přesto, že nám je nějaký dítě. No souhlasí se mnou. Vidíte takový krásný hodby, tak se mnou souhlasí, že? No, hezda. Takže ten dnešní závod je vlastně celé váleční desítka. Velký holky jedou závod, oni to ví, oni jedou prostě jak vyjeli na závodech. Malí holčičky, který tady byli některý velmi krátce, protože přišli později, byli nemocní, takže všechno třeba se ještě nezadařilo se naučit. Jako první budou závodit už holčičky, který to umí, to závodění, to se tak učí. A sice první máme nultou kategorii, to družíte, to jsou cibulky, a tam se dělíme na Ačko, Bčko, podle ročníku na rozdíl. Pak máme první kategorii start, to je Daňková Eliška. Výborně, umí to. Filipová Štěpánka je omluvená, protože je nemocná. Fliková Tatiana. Skvěle. Rosendorfová Julie. Mikšovičová Nina. Tak takhle se představí holky už na závody. Tak vidíte, že ty už se závody účastňovali, takže to všechno umí. Máme potom z první kategorii, máme trojici, která přišla už, abych to tak řekla, v době větším věku. Melanie, to je Stella, Anička. Ty budou závodit tak něco mezi. Budou závodit se cibuličku s malejma a ukážu nám šlihadlo, co jsme zvládli. Můžete se zařadit, jo? Druhá kategorie se nám představí. Grosová Ema, Karmenová Barbora, Mikšovičová Aneška, Hrdličková Julie, Lašutková Lucie. Třetí kategorie. Pavlína Kisnerová, Daniela Sasková, Renata Sasková. A to je všechno? Čtvrtou kategorii, kterou nám zastupuje Ivanka, tak ta se zranila, protože se hrá košíkovou a zraní, protože někdo zraní. Že holky, velký holky, který už dopracovali vyšší výkony, jsou zařazeni ve společných skladbách, soutěží společných.
společní strany a závodní momentálně za BCVŠ. Dnes nám už je vytváněrové to, prostě dvou dětí a mládeže má moderní gymnastiku a tam oni jsou zařazení, začlenění do jejich pódiové strany a tady bych chtěla je velice pochválit, protože Kateřina Tomanová, ta je v té vyšší kategorii, ta opera větší, vyšší, starší a dvě Lucka. Lucka a Lucka jsou o kategorii níž a závodí taktéž, teď celý podzim se závodí ve společných skladbách, kde musí pět a více závodnic, takže takhle jednotky si půjčují vzájemné závodnice, aby se ta družka dali hrobat. Tak tady dostanou odměnu od nás. A sice takový medaile, který si tam můžete prohlídnout, vyráběla Tačenka, to mám vám. Jenom pojďte všechny přijít, tak o toto se podělíte a toto si rozdělíte, která jako chcete jenom medaily. Tak, Tačenka, ty zvítězí, Tačenka byla v podělci, která zvítězila mistrovství České republiky, zatleskáme. Na mistrovství České republiky byli šestí z deseti. Gratulujeme a děkujem za vzornou reprezentaci Fujima a našeho oddílu. Můžete se zařadit. Zahájila závod bude první kategorie, která už to umí, nástupy a tak dále. Po nich bude dcera Mulečka. Ačko, Bčko, je to podle ročníku. Pak bude druhá kategorie a třetí kategorie už je velký holky, který si na to počkají. Takže postupně budeme tady a ještě před závodem vám předvedete společnou rozcvičku, kterou na které vidíte, jaký posun v tom pohybu od těch začátků, kdy tady začít, jaký posun udělají ročičky. Takže Ivanka, Nikolko, teďka můžete odstoupit a my začneme rozcvičkou. Renato, běžíme na šum. Holky a krásný kruh. Nebudeme dělat to, co budeme dělat.